Zdravíčko, doktore, dlouho jsme se neviděli. A vy jste byl opravdu chirurg, doktore? Taky jsem ráda, že tě vidím. A nechcete zajít zítra ke mně na večeři? K vám? Kudy chodí, tudy léčí. Vaše přítomnost mě uklidňuje, pane doktore. Kryjte mě, chlapi! Kopnul vás kůň? Vy mi něco tajíte. Kávičku. Doktor Martin. Doktore. Premiérový díl druhé řady nedělního seriálu 28. srpna na Jedničce.